a zámek opřádají pavučiny. Ve věži hostem je jen netopír. Vysoké zdi se mění v rozvaliny. Ten zámek ale opuštěný není, žije tu smutný starý král, ošklivý, až těžko k uvěření. Před světem tají úzkostně svůj žal. Král býval mladý, rád střílel, tancoval, pohrdal stáří, vysmíval se vrázka. Já, stará sudička, ho přišla varovat. Králi, je zlé jen mládí uctívat. Nepopřál sluchu mému nabádání, dál nosil hlavu pyšně jako páv. Stihl ho trest, je změněn k nepoznání, je starý, nešťastný a sám. Snad jednou láska probudí tajemný zámek opět do života. Snad, možná. Je tu někdo? Smím dál? Nerad ruším. Cesta mě zastihla noc, dolů mám daleko, tak kdybych směl tady počkat do rána, hladý a unavou, co to stojím na nohou? Co to má znamenat? To se mi snad jenom zdá. Jestli tomu dobře rozumím, mám připít hostiteli, který si přeje zůstat utajen. Na zdraví všem milým a pohostinným lidem. Nebudu dlouho zdržovat. Ráno hned za svítání na mou duši odejdu. Ještě jednou tisíceré díky. Tady. Mohla bych si zadřít
Třísku! Kdybych chodila bosa. Tak co pak si uvařila dobrého? Obědu, no? Fuj. Zase zelňačka. Kdo to má pořád jíst? Ne, jsme u bude. Když si vzpomenu, co u nás bývávalo dobrot. Co bylo, bylo. Buď ráda, že máme aspoň tu zelňačku. Je to tatínkovo nejoblíbenější jídlo. Tatínek, to by mě zajímalo, kde teď asi je. Co když se nevrátí? Jak můžeš takhle mluvit? Však nás má tatínek rád. Kdyby nás měl rád, tak by udělal všechno pro to, abychom mohli zůstat ve městě. Takovej obchod jsme měli. Plnej nejjemnějších látek. A když jsem šla po náměstí, tak všichni se mi klaněli. A nejvíc starostův syn. Jak ten mě miloval. To byla ale láska. Miloval náš krám. A když jsme o něj přišli, ani tě nepozdravil. Ale nech si toho, jo? Kdo za to může, že jsme přišli na mizinu? Tatínek. Tak ale už dost. Ty tvoje hostiny, ty taky něco stály. A ta paráda? Hortenzie. Co pak je to tatínkova vina, že se loď potopila? Ale přece tatínkovi napsali, že se loď vrátila. Třeba kupuje zpátky náš dům. Ale to ti povídám. Starostův syn mi nesmí na oči. Přiznej se, že už si zase myslíš na někoho jiného. Vendelin se mi líbí, to je pravda, ale dosud se nevyslovila. Jenže teď, když budu bohatá, tak třeba si k nám cestu najde. Já bych ti to přála, Hortenzie. Ale kdo ví, co se vůbec stalo, že se tatínek tak dlouho nevrací. Ještě jednou děkuju za nocleh i za večeři. Už dlouho jsem se tak dobře nevyspal a nenajedl. Já vím, že tady nikdo není. Kdyby tady přece jenom někdo byl, rád bych se mu za to jeho pohostinství odvděčil. Taková nádhera. Jako by sem ten krásný keř ani nepatřil do té podivné zahrady. Rozárko, aspoň tobě přinesu malý dárek. Kdo ti dovolil trhat mé růže? Odpust mi, pane, odpust. Nechtěl jsem tě rozlobit, byl jsi ke mně tak milý a hodný a já... Nejsem milý ani hodný. A ty to víš. A proto se teď třeseš jako list. Zvedni tu růži. Proto si přece neutrhl, aby si zahodil. Ne, ne, ne. Chtěl jsem tou růží udělat radost své mladší dceři. Mám ji tak rád. Já vím. Vím i to, že se vracíš z města. Ano. Doufal jsi, že dostaneš nějaké peníze za svoje ztracené zboží a že tvoje dcery budou zase žít v blahobytu. Vstaň. Vstaň! A podívej se na mě. Proč schováváš svou tvář? Jsem člověk jako ty. Ano, ano, ano. Mluvil jsi prve o vděku. Máš možnost se mi odvděčit. Jednu ze svých dcer pošleš sem ke mně na zámek. Ne, ne, ne. Ne, pane, jen to ne, prosím. Nemusíš se bát. Bude mít všechno, po čem zatouží. Před branou čeká můj kůň. Všechno, co najdeš pod jeho sedlem, patří tobě a tvým dcerám. Odveze tě domů. Zná cestu. Ale zítra se na zámek vrátí s jednou z tvých dcer. A nepokoušej se mě nějak obelhat. S
Stihl by tě trest. To je nádhera, tatínku. Vy jste tak dobře nakoupil. Ale zapomněl jste na střevíčky a na šaty. No co pak se můžu v těchto hadrech vrátit do města? To se přece už dávno nenosí. Do města se nevrátíme, Hortenzie. A proč ne? Přece nebudeme trčet tady v téhle baravizně. Nech to, Hortenzie. Nevidíš, že je tatínek unavený, najeste se, jistě máte hlad. Ne, nebudu jíst. Pojďte sem obě. Musím vám něco povědět. Loď s naším zbožím se nevrátila. Cože? Notář mě zavolal do města, protože musím do týdne zaplatit dluh na daních. Jestli to neudělám, půjdu do vězení. A to se mi snad všecko zdá. Nejdřív nám naslibujete hory doly a pak taková ostuda. Budou si na mě ukazovat prstem. A co řeknu Vendelínovi? Kdo ví, jestli mě teď bude chtít za ženu? Zkazil jste mi svatbu, tatínku! Tatínku. A odkud je tedy všechno to zlato? Cestou domů jsem zabloudil. Já ani nevím, jak se to mohlo stát. Najednou jsem se ocitl v podivné zahradě. Ozývala se tam taková jemná hudba, ta jakoby mě očarovala. Vedla mě dál a dál, až do schátralého zámku. Zdálo se, že tam nikdo nežije, ale najednou mi něčí ruce prostřeli stůl s jídlem. Nabídli číši vína. To je jako v pohádce. A co bylo dál? Ráno jsem v zahradě utrhl tuhle růži pro Rozárku. A ukázalo se, že zámek má pána. Rozhněval se na mě kvůli tomu květu a chce za něj... Co, tatínku, povídejte dál. Chce, aby jedna z vás mu přišla na zámek dělat společnost. No, tak tedy na zámek půjdu já. Jsem starší a hodím se za zámeckou paní víc než Rozára. Jaký je ten zámecký pán? Je mladý, je krásný. Ne, není mladý, není krásný. Jde z něho strach. Byl bych u něho zůstal sám, ale chce jedině jednu z vás. Jinak mě potrestá. Všechno zaviněla ta růže pro Rozáru? Tak ať jde na zámek ona. Ne, Rozárka nikam nepůjde. Vezmu růži a šperky a odnesu je zpátky na zámek. Ale tatínku, šperky nesmíte vrátit. Zaplatíte dluhy a ještě nám zbude na dům ve městě. A já si budu moct vzít Vendelína. Myslíš jenom na sebe, Hortenzie? Nechte jí, tatínku. Ona má pravdu. Já na ten zámek pojedu. Ne, já tě nepustím. Do smrti bych si vyčítal, že jsem tě nechal odejít. Ne. Tatínku, nebojte se. Já se vrátím hned, jak to bude možné. Hortenzie, slib mi, že se budeš o tatínka starat. Oh, to víš, že jo. Já budu o tatínka pečovat, jak nejlíp budu umět. A o domácnost taky. Budu se přichystat na cestu. Neměl bych ji pouštět. Ale už na to nemyslete, tatínku. Radši myslíte, že tenhle náhrdelník neprodáte. Nechám si ho na svatbu. Thank you.
Vítám tě na svém zámku. Přál jste si, abych přijel. Jsem Rozárk. Jsi hodná. Nemusíš se bát, nic se ti u mě nestane. Budu o tebe pečovat jako o princeznu. Splním ti každé přání, jenom si nikdy nepřej mě uvidět. Jak si přejete, pane? Pojď dál. Tvoje komnata už je připravena. Vím, že máš čajové růže ráda. Chtěl jsem ti udělat radost. To je od vás milé, pane. Ale chtěl bych ti ještě něco dát. Pojď. Neboj se, pojď. Otevři ta malá dvířka. Všechny šaty a střevíčky, které zde najdeš, jsou tvoje. To je krása. Tolik šatů. To bych ani do smrti neunosil. To je nádhera. Škoda, že tady není Hortenzie. Panečku, ta by se v nich ale uměla nosit. I tobě budou slušet. Zkus si je. Uvidíš. Neuvidím. Nikde tady nemáte zrcadlo. Co pak je, Rozárko? Něco se ti nelíbí? Já jsem ráda, že slyším lidský hlas. Mně je tady smutno. A proč pak nemáš na sobě ty krásné šaty, které jsem ti dal? Nelíbí se ti? Líbí. Moc, ale nehodí se pro mě. Já jsem jenom obyčejné děvče, pane, a ne žádná princezna. Kdyby vám to nevadilo, tak bych radši zůstala takhle. Nezlobíte se? Jsi hezká i v obyčejných šatech. Vy si ze mě děláte legraci. A to od vás není hezké. Moje sestra Hortenzie, ta je krásná. Ale já? Člověk je krásný, když má krásné srdce, Rozárko. Jsem rád, že jsi tady se mnou. Rád se na tebe dívám, když se procházíš po zahradě. Od té doby, co jsi tady, tak už se necítím tak sám. Ale ten život, který tady vedu, ten není pro mě. Já jsem byla zvyklá vstávat doma se sluníčkem a celý den být v jednom kole. Tady se hodiny vlečou tak pomalu. Nudíš se mnou? Ne, to ne. Ale kdybyste mi dovolil, abych mohla něco dělat. Třeba bych mohla vám uvařit nebo vyprat. Ale to není třeba. Všechno udělají mý sloužící. Já si nikdy nezvyknu sedět s rukama v klíně. Vyšívání. A taková jemná a hezká příze. Tak s takhle jemnou nití jsem ještě nikdy nevyšívala. Jenom jestli to budu umět. O to se nebojím. Zkus třeba do obrazu vyšít svoje přání, svůj sen. Nebudu tě rušit. Vy odcházíte. To je škoda. Je mi tady smutno. Stýská se ti po domově? Po tatínkovi a po sestře. Tak dlouho už od nich nemám žádnou zprávu. Já se v noci budím strachem, jestli jsou vůbec zdraví.
Můžeš se podívat domů. Kdy mohu odjet? Nikam nemusíš jezdit, Rozárko. Pojď. Pojď. Stačí jenom jemně zčeřit hladinu. Tak co, tatínku? Dohodneme se? Když se máte s Hortenzí tak rádi, já vám překážet nebudu. Svatba by mohla být první květnovou neděli. Nechám si ušít bílý šaty s vlečkou. Budeme mít 7 družiček. Hostinu objednáme ve městě, prstýnky vyzvedneme pozítří u Zlatníka a na svatbu pojedeme v kočáře. Ještě jsem se chtěl zeptat, jaké pak dostane Hortenzie věno? Já nejsem žádný chudák, to tedy ne, ale přece jen. Mysleli jsme si s Hortenzií, že bychom rozšířili krám, abychom si mohli držet 2-3 pomocníky. No, já přece nebudu stát za pultem a prodávat kremrole. Tak, tatínku, kolik pak nám dáte? Peněz si vezmi, kolik chceš. Stejně s nimi hospodaříš jenom ty. Já pro sebe nic nepotřebuju. No, to neříkejte, tatínku. To ne. Koupíme vám nový kabát a pojedete s námi na svatbu. Když myslíte. Škoda, že s námi na té svatbě nemůže být Rozárka. Pane, viděl jste, naše Hortenzie se bude vdávat. Tak ráda bych šla sestře na svatbu. Pane, puste mě, prosím. Proč nic neříkáte? Jste tady vůbec? Dala si mi slib, že se mnou zůstaneš. Já vím. Ale když se vdává má jediná sestra. Prosím, pane. Už o tom nemluv. Tvé sestře pošleme nějaký hezký dárek, aby věděla, že na ní myslíš. Prosím. A jestli chceš, oslavíme její svatbu tady. Zítra večer. Jenom my dva. My dva? Vy se mnou přijdete povečeřet? Přijdu. Dobrý večer, Rozárko. Konečně. Já jsem myslela, že už nepřijde. Jak se vám líbí naše hostina? Ty se mi líbíš. Jsi krásná. To se vám jenom zdá. To dělají ty krásné šaty. Kdyby vám to nevadilo, tak tyhle bych si nechala a ostatní bych poslala sestře k svatbě. Jak si přeješ? Napadlo mě, Rozárko, když oslavujeme svatbu tvé sestry, co kdybychom zároveň oslavili naše zásnuby? Ale pane, já vás vlastně neznám. Vím o vás jenom, že máte krásný hlas. Že jste na mě hodný. Ale to je málo. Chtěla bych vidět vaši tvář. Vyjděte z toho stínu, prosím vás. Přinesl jsem ti růže, Rozárko. Thank you.
Modest. Neschovávejte se. Ukažte se mi, prosím vás. Chtěla jsem se vám omluvit. Byla jsem hloupá. Vaše tvář mě polekala. Věřte mi, že jestli za mnou přijdete dnes, klidně vám pohlednu do očí. Svůj slib neporuším, zůstanu tu s vámi. Jenom po mně nechtějte, abych byla vaši ženou. To nemohu. Ne, to nemohu. Neboj se. Už nikdy nebudu chtít, abys mě pohlédla do tváře. Pane. Počkejte. Neodcházejte. Zůstaňte. Kdybych se tak mohla vrátit domů. Ten obrus si taky vemu. Vám stačí jeden, že tatínku? Tak. A kde pak je ten malovaný hrneček po mamince? Ah. Bude mi tady samotnému smutno. Ale prosím vás, teď, když máme dům ve městě, tak přece nebudeme trčet v téhle barabizně. A proč se nepřestěhujete k nám do města, tatínku? Ale to pro tatínka není. Co? Ve městě je hluk a špatný vzduch. Tatínkovi je nejlíp na vesnici. Že, tatínku? No, jak myslíš, Hortenzie? No, máme nejvyšší čas, abychom domů dojeli za světla. Je zapřaženo, Vendelí, ne? Ano. Tatínku, mějte se tu hezky. Sbohem. Sbohem. Vendelí, nepojď. Ano, ano. Kdybyste cokoliv potřeboval, zkažte. Já rád přijedu. Postarám se o sebe sám. Tak běž, ať Hortenzie nečeká. Děkuji. Pane, prosím vás, pane. Rozárko. Tak přece jste tady. Chtěla bych vás o něco poprosit. Puste mě domů. Už jsem ti říkal, že tvé místo je tady. Dobrovolně jsi přišla. Dobrovolně ses rozhodla, že se mnou zůstaneš, tak už mě netráp. To vy mě trápíte. Hortenzie opustila tatínka, já nesnesu pomyšlení, že je sám, že nemá z čeho žít. Pošlu mu nějaké peníze, to je maličkost. Ty vaše peníze. Přepych a nádher. Copak si nedovedete představit, že tohle všechno nic neznamená, když je člověk sám? Nikdo to neví líp než já, Rozárko. Promiňte. Já jsem vám nechtěla ublížit. Jestli mě pustíte k tatínkovi jenom na pár dní, já se k vám vrátím. Pane, neodcházejte. Teď nesmíte odejít. Já se vrátím. Vrátím se. Co pak mi nevěříte? Můžeš odjet zítra ráno. Můj kůň tě odveze. Vezmi otci tuhle skříňku a všechno z mého zámku, čím bys ho mohla potěšit. Když se nevrátíš do 3 dnů,
zemřu žalem. Tenhle prstýnek tě ke mně přivede rychleji než můj kůň. Stačí jim jenom otočit na prstě. Děkuji vám, pane. Rozárko můj. Už jsem myslel, že tě nikdy neuvidím. Tak povídej, jak se tam máš? Dobře, tatínku. Já mám všechno, na co si jenom pomyslím. Tatínku. Tohle je pro vás. No, jsi šťastná, Rozárko. Tatínku. Vy tady ale máte nepořádek. Já se do toho hned pustím a něco dobrého vám uvařím. Přece si nemůžeš umazat takové krásné šaty. Kdybyste věděli, jak se mi stýskalo po pořádné práci. Já na zámku pořád jenom zahálím. No, občas vyšívám. No, tak to nebyla těžká služba. Hlavně, že už ti skončila, pán se ti dobře odměnil a teď už budeme jenom spolu. Veď. Tatínku, já jsem přišla jenom na návštěvu. Pozítří se musím vrátit zpátky. A proč se k němu musíš vrátit? Slíbila jsem to. Víte, on je na mě hodný. Láskavý. Já vám nedovedu říct, co k němu cítím. Snad je mi ho líto. Tatínku. On mě potřebuje. Víc než já? Tatínku. Když dozrávají jabloně, tak srdce usedá ti. Můj milý sedá na koně a už se ke mně vrátí. Rozárko! To se ví, že my jsme poslední, kdo se dozví, že jsi se vrátila. Je toho plné město. Tak vy jste moje švagrová? Těší mě. Nepotkali jste tatínka? Ne. Šel vám říct, že bych vás ráda viděl. Hortenzie. Ten se ale bude divit, že jsi našla cestu domů. Slíbila jsi mi, že se o něj budeš star. No, kolikrát jsme sem chtěli zajet, ale zařizujeme dům. Vendelin otevřel velkou cukrárnu. Ano. Máme spoustu práce. Prosím, nabídněte si. Jsou dobré, se šlehačkou. Děkuju. Ty máš ale krásný šaty. No to je nádhera. Tobě na penězích asi moc nezáleží, když v takové parádě meješ nádobí. A ten prsten. No takový by si tady neměla. Není můj. Vrátím ho hned, jak mě odnese zpátky. Pozítří do půlnoci musím být na zámku. Počkejte. Já jsem vám přinesla plno dárku. Hned je donesu. Krásná jako obrázek. Hotová královna. No ale naše kremrole jí nějak nechutnají. Slyšel jsi? Chce se tam vrátit. No, a co má být? Buď radši sticha. Ničemu nerozumíš. Proč by ona měla být bohatší než my? Jak to říkala o tom prstínku? Že ho musí vrátit, jakmile ji odnese zpátky na zámek. Správně. A uvidíme, co ta obluda udělá, když se jí nedočká. Thank you.
opravdu musíš odejít, Rozárko. Musím, tatínku. Tak buďte tu hodně zdrav. A pozdravujte Hortenzii a Vendelína, já je nebudu budit. Bude se mi potom věstýskat, Rozárko. Já zase brzo přijedu, tatínku. Propána. Půlnoc. Prstýnek. Kde je můj prstýnek? Tatínku, neviděl jste někde můj prstýnek? Já se bez něj nemůžu vrátit, tatínku. A už se chystáš, Rozárko. Šťastnou cestu. Vendelíne. Co pak? Já jsem ztratila svůj prstýnek. Zklamal jsem svého pána. No to je křiku. Snad nehoří. Hortenzie, neviděla jsi Rozárčin prstýnek? Ha, já? No. Proč já? Kdo ví, kam si ho zašantročila? Ale já jsem ho někde viděl. No. Vendelíne! Vendelíne! Měla ho pod polštářem. Má tě tak ráda, že nechtěla, abys nás opustil. Děkuji. Ano, Rozárko. Chtěla jsem tě zachránit před tou obludou. Zůstaň tu s námi. Sestřičko. Nemůžu. Hortenzie, nemůžu. Rozárko. Děkuji ti, Rozárko. Tvoje láska mě vysvobodila. I kdyby jsi zůstal takový, jaký jsi byl, nikdy bych tě neopustil. A tak král konečně poznal lásku, odanost, něhu, pravý cit. Odhodil dávno hrdosti své masku, s Rozárkou svojí chce jen žít. Vy ptáte se, co s Hortenzií, že se mi měla potrestat, proměnit v hebitou hladkou zmyji? Nebylo by to kruté snad. Sama se přece odměnila za to, že nastražila podlou lest. Duši jí závist naplnila a to je nejhroznější trest. Ten černý cit jí srdce zžírá. Promluvit o tom nemůže, jak závidí Rozárce zámek a krále, kterého má teď
za muže.